konec večírku. Kohouta zařízli už včera. Není tu nikdo, kdo by dal znamení. Bůh už tu dávno není. Rolety uvázaly provazem až dole krámu okna. V koutě se bázlivě krčí opelichaná láska. Za okny svítá a Ježíš Kristus se miluje s Woody Allenem na gauči uprostřed stichlého ticha. Jack Kerouac má jako obvykle cestovní horečku a při psaní močí mezi řádky hvězd této noci je konec večírku. Hemingway v kostýmu starého rybáře míří dvojkou mezi prsa. Na poškrábaném stolku hrají ruletu básník Lipo s Allenem Ginsbergem. Ach, to je jejich nesnesitelné kvílení. Kvílení. Tanečnice utyče si balí lesklá tanga plná smíchu ze štěrbin ústřic, ve kterých ty marně na dně hledáš perlu. Andělská křídla slepují kanagomem ředěným spermatem touhy. 30krát rychle za sebou vytáčíš neznámé číslo na Marilyn Monroe. A masturbační Madonna M.M. tu není a už nikdy nebude. Je totiž výprodej lásek za množstevní slevu a v super hyper bordelu automat svět už dávno zhasly. Je konec večírku. Škrábance na snu nedočkavosti, škrábance na duši víry, škrábance na zádech pravdy, škrábance, škrábance, škrábance na filmu pana Frederika Fellinyho. Má sny sestříhané do spodního prádla trestanců, sny sestříhané do koláže pana Tarantína, razítka nočních razí. Škrábance na skle, škrábance rybí šupinou na lítku tanečnice, škrábance pírkem smutku na dlani osiky, škrábance pásem tanku na rodné hroudě, škrábance bez naděje. Vincent van Gogh nese na tácku uříznutý laluček levého ucha své milé do bordelu na náměstí. Škrábance na pažbě jeho revolveru. Škrábance na nechtu nedočkavosti. Při polpolední siestě je pak všechno jinak. Salvátor Dalí ohýbá hodiny až za realitu snu. A Egon Bondy, ten sbírá blechy na atentát na soudruha Stalina, aby nakonec uhořel od zapáleného pyžama vlastní cigaretou. Škrábance bolesti ze smutku. Škrábance na duši pojišťováka France Kafky. Škrábance zděšení z jeho proměny. Škrábance líbezných krásek z vybledlých plakátů. Škrábance zloučení. Škrábance z mateřské lásky. Škrábance na dlani anděla v parku. Škrábance z nudy. Škrábance z pláče. Škrábance z perverzních snů advokátního praktikanta Karla Hinka Máchy, když picálo Ryšonkovou ze zadu, vzadu, v sadu.
škrábance ze spoutaných nadějí, škrábance, škrábance opilých sebevrahů. Trubadur revoluce Majakovský si pořizuje selfie a pak vystřelí, když jeho loďka lásky ztroskotala o život. Pan Puškin vyzývá na souboj Leonida Brežněva. Zraněn ostrým obočím umírá s úsměvem na rtech. Zoufalý Jackson Pollock s cihlou na plynu svého vozu to pálí proti betonové zdi. Sokrates pije bolehlav své pravdy. Kleopatra si za závěsem hraje s hadem. Pan Hrabal skáče z pátého patra. A Bukovský, ten si vsadil na kulhavého mořského koníka jako obvykle opět prohrál. Škrábance snů, škrábance na duši sebevrahů. Škrábance snů, škrábance, škrábance, škrábance snů na nočním stolku poezie. Škrábance na karoserii nočního dravce. Škrábance vlčích tesáků na vchodových dveřích. Škrábance na křídlech vlaštovek, které odmítly odletět. Škrábance Vladimíra Bouníka. Škrábance Vladimíra Bouníka, který uvazuje oprátku na klidku dveří, je konec večírku. Na podnose z poškrábaných snů nám servírují vývar z uřvaného kohouta. Je konec večírku.